Dinosaurus. A já jsem ho pojmenoval Tyrač. Ne, to je socha. Jako myslíš dřevěnou. Ale aby to bylo strašně obrovský. No to je trochu drahý. Skupina ČES je dlouholetým dárcem a partnerem různých projektů. Jedním z těchto projektů je právě vaše volba, kdy lidi sami si můžou rozhodnout, co by chtěli ve svém regionu zlepšit. Jenom ve východních Čechách hlasovalo téměř 3000 lidí a hlasovali do 7 oblastí. Já mohu říci, že vyhrál projekt z vaší volby Mateřská školka Sluníčko, která je v Novém Bydžově. Do Mateřské školky Sluníčko půjde 500 000 korun. Sami děti společně s paní učitelkami si určili, kam ty peníze půjdou. Půjdou na dětské hřiště, které bude stát na zahradě školky. Když mě přišel mail a potvrdilo se vlastně, že jsme tu výhru vyhráli, tak jsem strašně zajásala, zaplesala, protože ty penízky se nám hrozně moc hodějí. Samozřejmě jsme za ně strašně vděční, protože tady máme 168 dětí a těch dětí je tady tolik, že tolik vybavení nemáme na zahradě. Našim dětem jsme dovolili, aby si vybrali, co by vlastně na tom hřišti chtěli, a každý z těch budov budou vybavený podle přání dětí. Nebude to hřiště jenom pro děti, které navštěvují mateřskou školu, ale bude to zároveň i hřiště pro maminky, které nemají v Bydžově třeba kam s těmi dětmi jít, takže můžou přijít k nám. Zapojili jsme se do hlasování celá rodina, zejména z toho důvodu, že paní ředitelka chtěla vybavit dětská hřiště ve školce novými herními prvky, aby tady děti měly větší radost při hraní. Hlasovat do vaší volby můžou prostřednictvím anketních lístků, které dostanou na našich kontaktních místech, na kontaktních místech skupiny ČES. A zároveň teda můžou hlasovat prostřednictvím internetu na webových stránkách www.česregionu.cz.